Mám tu airsofťáka napravo. Úplně napravo. Se líbí, jak nešetří. Je tam vzadu. To je natáčení, víš? Jo, natáčím. Jo, natáčím. Jiné, co můžeme dát? Teď přeběhne tady na to chodbu, bude či začíná? Ano. Teď furt měří, kdybychom místo těch píčovin už přeběhli, tak teď? Ne. No, dvě, kuličky. To má si odražená. Je tam Míra ještě? Jo. Furt na té míře? Jo. Ten stráč vůbec nechce zalíst. Vy? Pojď. Do piče! Došli náboje, ty vole! Mě došli náboje, ty vole, jinak by jí dostal do hlavy! Ten měl z prdele kliku!